Když půjdu do takového extrému, tak si myslím, že... Probuďte v sobě něco opravdu velkého. Jako když jste byl fotbalista, tak bys taky chtěl, aby se všude vědělo, že v každém zápase dáte 2 góly. Tak já jsem měl vždycky ve škole takový jako trochu problémy právě s tím zlobením, s tím vyrušováním a já jsem měl dobrý známky, já jsem se učil výborně, ale říkali, že jsem jako ukecanej, že já jsem takový to rušení prostě, byl jsem takový ten obecnej bavič a začínala doba počítačů, tak si mysleli, že budu nějaký počítačový programátor, protože jsem byl někdy úplně ulítlý do počítačů, což je docela paradoxní, protože teďka jsem zase úplně mimo. Počítače mě předjeli a já je nehodlám ani honit. Jak se mi jako nedařilo, když jsem byl teenager, takže jsem vždycky tak jako to zkusil, vždycky na nějakou, já jsem měl samozřejmě jakoby vysoký cíle, takže mi se vždycky líbila ta nejlepší, no a to bylo bez šance, vždycky někoho měla, nebo jsem to jakoby lehce zkusil a pak jsem, si pamatuju, vždycky byl tak na balkóně a koukal jsem přes to zábradlí, no a pak jsem šel tancovat sám. 5 ráno vstávám, už 15 let a jedu na 6. vysílat 3 hodiny ranní show. No. Teďka vlastně už máme 3,5 tisíce vysílání za sebou. Je to oprus, je to hrozný, ale zároveň mě to drží jako při nějakém denním pořádku. Já si myslím, že každý člověk potřebuje nějakou disciplínu. A já vlastně díky tomu fakt jako ráno vstávám do práce. Myslím, že kdybych neměl to rádio, tak se uchlastám. Prostě mě to úplně sebralo na začátek. Vůbec se nemohl jako z začátku mluvit. Než jsem začal a nečekal jsem to, že mě to prostě veme, protože jsem si říkal, že už jsem jako zažil spoustu věcí, že... takže úplně skvělý, teď cítím strašně šťastný, ale samozřejmě myslím na ten zejtřek. No. Já si myslím, že ona, je to ta přirozenost toho, že mě strašně to baví, ta práce, jsem tam s kolegama, který mám rád a já si připadám, jako kdybych tam jel do nějaký kavárny. No, normálně bych řekl absolutní štěstí, ale vlastně musím použít fotbalovou hantýrku, který vždycky, oni vždycky říkají takovou tu větu, já to úplně nesnáším, tak jsme teprve v poločase, jo, a je to vlastně pravda. Ono je strašně zajímavé to, že já se pořád kamkoliv přijdu, setkávám s tím, že lidi jsou překvapený, jaký jsem jako naživo ve skutečnosti. Že mají o mě nějakou představu z té televize, jo, to je ten ze Superstar, nemám ho rád, divný, arrogantní a tyhle ty věci. Nemám to prostě rád. Já nebudu zastírat, že bylo období, kdy jsem si rád honil triko. Přišlo mi to zábavný. Nějak jsem to už jako přešel a fakt jsem si jako uvědomil, že to bylo fajn a teď je potřeba dělat něco pořádného. Se to jednou stát muselo. Taková věc, která se asi stát musela, tak jsem říkal, že ne, že mám takový heslo, je to relativní všechno, všechno se posuzuje podle nějakých kritérií. Máme dobrý lidský potenciál. Těm lidem to nemá smysl vysvětlovat, to jsem se taky už naučil. Přijde mi to vždycky tak nějak, ty se někde ukážu a oni na mě koukají a slyším za sebou, jo, ale podívej se, oni tak hnusný jak v televizi. Ale to zase bych to neházel prostě na Česko. To je ta situace, takový jsme jako lidi, jako lidstvo a myslím si, že třeba jsou Spojené státy nebo Británie, kde to je ještě horší. Tak asi taky byste rád, když se vám něco povede, tak aby to třeba lidi věděli, aby si vás třeba najímali kvůli tomu, že dáváte prostě do toho všechno. Jako když jste byl fotbalista, tak byste taky chtěl, aby se všude vědělo, že v každém zápase dáte 2 góly. Jo, jste dobrý. Taky to lidi baví, jo. Máme dobrý lidský potenciál, to by se nestratilo nikde na světě. Podle mě chytili i venku, že si myslím, že je zbytečný podceňovat jako tenhle národ, že to neumíme udělat a... Já nevím, já jsem takový patriot, že já prostě mám rád tuhle tu zemi a myslím si, že v mnoha věcech je podceňovaná. Počkejte, ale to je docela dost jako závažná věc. Ne, to není o věku. Ranní show běží už 15 let. Tady taky to lidi baví. Já jsem spokojený. Snažit se být přirozený a netlačit na pilu asi, takže prostě být pozorný a poslouchat. Ideální je otázka první. Já osobně nemám moc rád taky ty klučičí typy, to znamená příliš drsná, příliš samostatná, příliš nezávislá, že dává příliš najevo, že se z ničeho, jak se říká, neposměje. Takže to je na mě moc. Já prostě přirozeně, prostě normální jako a neodsuzovat nikoho předtím, než se s ním promluví. Probuďte v sobě něco opravdu velkého. No, tak když už, tak už. Děkuju vám všem, že jste přišli. Moc si to vážím, cítím vděčnost a radost, že jste mi to dopřáli. Děkuju.